Ona by byla 3-2, ujíždí mi kardena Alfa, Malešická, směr Praha 3. Malešická, Praha 3, ujíždí Alfa. Bravo, bravo. Jdeme na koně, ku... Směr Malešická, zase na Malešickou budeme najíždět za chvíli. Tady ty nový baráky, staveniště, a tady to Malešický zase. Jedeme do lesa. Jsme v polní cesty. No, jsme v lese. V Malšickým lese. Už se někdo připojte. Už bude za chvilku zase na Malšicky. Prodali jsme les. Ano, nehoda, nehoda. A mě v klidu, pak dejte. Nehoda, vyboural se. Mám? Dobrý. Já vám až to, druhou. Luna, já byla 10, pochala pod kontrolou.